To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 2 programátory a grafika. Celý náklad. A sam se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka! A my jsme ve svízelné situaci. A nejhorší je, že v tom Blackman nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s ředitelem Score, kterému si zabil syna, Tome. A ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank. A vzal si s sebou i všechna data z alfa verzí Mafie 4. Cože, Frank? Ten přece... Jo, tak to teda on prozradil to místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že doživotí pro mě už mu není tak proti srsti. Na tom disku jsou všechny důležité informace. O nás, o vývoji hry a všechny moje originální nápady, které zaručují úspěch. Ale bez Franka jsou k ničemu. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale on porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě měl k tomu důvod. Ale teď taky my máme důvod to odstranit a získat ty disky zpět. Jinak zkrachujeme a jdeme bručet. A to napěkně dlouho. Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme poslední šanci něco podniknout. Dřív než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobrý informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Biffa z centra města už znáš. Ale malej Tony se vždycky potlouká okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde je ten disk. Rozumíš? Ano, pane. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. Až se dozvíš, kde je ten disk, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a k Ralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co jsi to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj bratr. Čau, Vincenzo. Asi víš, do čeho dneska jdu. Jo, vím. No, co naděláš? Frank s tímhle musel počítat. Co mi dáš za zbraně? Kol 1911 se bude určitě hodit. Ale dostaneš k tomu ještě tuhle upilovanou brokovnici. Na Sicílii se jí říká lupara a vyřizujou se tam s ní účty. Bohužel tohle je přesně ten případ, kdy je jí potřeba použít. Má malej dostřel, ale obrovský rozptyl. Nedá se s ní netrefit. Nikdy mě nenapadlo, že zrovna takhle se setkám se sicilskýma tradicema. Díky. Ahoj, Biffe. Čau, Tome. Posílá mě pan Vávra. Potřebujeme vědět, kde policajti drží Franka. Sorry, Tome, ale o tom já nic nevím. Ale zkus malýho Tonyho, jen se zná s Poldama. Dobře, díky. Zdravím tě, Tony. Pan Vávra by potřeboval vědět, kde schovává jeho konciliério Franka. Tlustej Biff říkal, že bys o tom měl něco vědět. Nazdar to. Ale já přesně nevím, kde Franka schovávají, ale znám jednoho chlápka, který tuhle ve Frankovi a Poldech něco plácal. Říká se mu Idiot John, protože je to úplný idiot. Potlouká se na plácku pod mostem kousek od Bertonova servisu.
Poznáš ho podle toho, že je úplně plešatý. Dobře, máš to mě. Díky, Tony. Nazdar, nejseš náhodou Joe? Ani hovno, já jsem Pete. Aha, tak to já jsem potom George. Pěkně teplý jméno. Hele, nemáš náhodou bráchu, který ti je hodně podobný a jmenuje se Joe? Do mých bráchů ti je hovno. Hele, beze srandy, potřebuju s Joem nutně mluvit. Ani nevím, že taký jméno existuje. Ty asi úplně nerozumíš, jak je to důležitý. Důležitý je, aby odsaď okamžitě vypadnul. Je ti snad jasný, že odsaď nemůžu odejít, dokud se nedozvím, kde je Joe. Tak to máš blbý, Georgi, ale já ti to neřeknu. Moje matka mi vždycky říkala, Joe, nebav se cizejma lidma a neber si od nich bonbóny. No vidíš, že to šlo, Joe. Ti do prdele jsi mě úplně zblbnul. Potřebuju vědět, kde Poldové držej Consiglieryho Franka Dona Vávry. Ty mě prej můžeš pomoct. A to ti poradí jako kerej kretén, o tom já nevím ani prd, do prdele. Nesnaž se mě moc nasrat a zkus si radši rychle vzpomenout. Do prdele, říkám, že o tom nevím ani hovno, frére, odprejskni! Do hajzlu, co to má kurva znamenat? Poslouchám. Zatím ho drželi v takém baráku naproti těm svým kurtům. Měl by si smáknout, protože asi poletí už dneska. To je všechno, co vím, a to už mě nech bejt, ty šiváků. Moc si mi pomohl, Joe, ale příště by to chtělo víc vstřícnosti. Tak to bylo fous. Pojedeme se do města a podíváme se, kam mají namířeno. Kam pak jedeš, Franku? Je tady! Kryjte se za mě! Tome. Franku, posílá mě Don a asi víš proč. Vím proč, já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco takového. Proč si to pro boha udělal? Tome, já už takhle dál nemohl. V poslední době zažalo strašně moc lidí a já na tohle prostě nemám žaludek. Když jsme s Donem začínali, tak to bylo úplně jiné. Starali jsme se jenom o vývoj her, o marketing a rozhovory. Možná jsem se změnil, možná se změnil Don. Možná už jsem na všechno starý. Ale tohle je válka. A já už ní dál nechci bojovat. Mám dítě a chci mít taky trochu toho klidu. To bys načlo i nějak jinak. Nemusel si nás podrazit. Oni za mnou přišli a já to vzdal. Mají moji ženu a dceru, Tome. A jestli jim nedám ten disk, zabijou je. Dřív bychom to asi řešili násilím. Dostal bys je ty nebo Pauli a Sam. Ale já už nechtěl riskovat. Nepřešel bych to, kdybych o ně přišel. Řekli mi, že když udělám, co chtějí, pustí je a zařídí nám v Americe nový život. Policie? Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu? Od té doby, co jste s Paulím vyřídili toho Billyho, tam jedou Poldové společně s Blackmanem. Ředitel Score, Billyho otec,
se dostal na své místo díky vývojářům v hangáru 13. A tak to k ním nemá moc daleko. Blackman se měl postarat, abych mluvil a policajti by mezi tím vyřídili Dona. Obě dvě strany by se zbavily toho největšího nepřítele. Obávám se ale, že situace se poněkud změnila. Kde je ten disk, Franku? Já ho nemám, Tome. Ty už jsi mu ho dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde je, ale musíš se postarat o moji ženu a dcerku. Měli jsme se potkat na letišti, ale někde je tady musí držet. Klidně mě potom zastřel, ale hlavně se postarej o to, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ten disk, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Vy jste Frankova žena? Vy jste nás přišel zachránit. Jsem vám tak vděčná. Kde je Frank? Frank je tady, pojďte za mnou. Franku! Marge! Pane boži, já se tak bála, jsi v pořádku? Neboj se. Děkuju, Tome. Pošlu Marge a dcerku do bezpečí. Jen se rozloučím a můžeme se postarat o obchod. Cože, Franku, ty nepoletíš s námi? Nejde to, Marge. Máme tu s Tomem jeden závažný obchod, o který se musíme postarat. Veď, Tome. Franku, jenom mi dej ten disk a odleď s nima. Tome, jak tohle vysvětlíš Donovi? O to se nestarej, to je můj problém. Kde je ten disk? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady je klíček od bezpečnostní schránky ČSOB v centru. Díky. Ten disk tam je. Vyzvedni si. A Tome, děkuju ti za všechno. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, že to takhle končí. Pro Dona si mrtvej, Franku. A jestli zjistí, že ne, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Ahoj, Nikdy Strejdo. nezapomenu, co jsi pro nás udělal. Ahoj, Strejdo. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě. Nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Paulí udělal. I když dneska jsem mu k tomu dal o důvod navíc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka. Frank mi nelhal. V bezpečnostní schránce byl kufřík s diskem. Vyzvednout ho nebyl žádný problém. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Vývojáři mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejich průběhu zapomínají na nevyřízený účty, který mezi sebou mají, nebo v případě mrtvých měli. O mrtvých jenom v dobrým. To je zásada každého vývojáře. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Vávra a naši lidi, ale i Blackman a další, kdo v tomhle biznisu něco znamenají.
a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Frankovi. Blackman si dokonce s Vávrou se slzama v dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si včera šli tvrdě po krku a zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Americe těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře. Jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Vávra chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Americe v pokoji. Franku.